Myslela bych víc na děti, na zeleň. Velká výstavba, zahuštěná doprava, no to je asi to, co mě tady nejvíc vadí. Co se mi nelíbí, nelíbí se mi tady ta doprava, no. Sice autobusy jezdí a tak dále, já bydlím tady u Židovského hřbitova na Paloučku, jo, teď tam začalo jezdit nový autobus a vůbec ty trasy, já to prostě nechápu, jak to jezdí, jo. A hlavně jezdí to na autobusový nádraží, když já budu chtít z domova jet sem do města od domu, tak musím na autobusový nádraží, tam je vlastně jakoby konečná, tady sem to jakoby nejede a musím zase pěšky sem do města, no. Berovně je asi největší teďka problém, tyjo, aktuálně, tyjo, doprava. Doprava. Jo, určitě, tyjo, protože tyjo, tadyhle do práce se dostanu za půl hodiny, tyjo, pěšky a autem za 20 minut, jo, že se by to ani vyplatí na klasnou za 10 minut. Doprava. To nám říká, doprava. To nám říká spousta lidí. No, a jinak, a jak byste to vyřešil? Nějakým obchvatem nebo dalším mostem. Jo. Mohly by ty dětské hřiště být trošičku vylepšený, protože když takhle přijede třeba na Kladno, nebo co jsme byli teď různě, a v Poděbradech, tak tam je vždycky hezký velký hřiště. Hmm. Tak já, to je pro mě teď důležitý, protože mám malý děti. Jako v každém městě prostě chybí zeleň. Zeleň. Takže tak jakýkoliv volný místo bych věnovala zeleni. Mm-hmm. A to, co prostě tady je, tak bych udržovala, pokud možno, v dobrém stavu.